pokusy s časem, respektive s tím, jak vědomí ovlivňuje čas, ukazují, že je možné, že zcela reálně, objektivně, nejen subjektivně, zcela objektivně, že do jisté míry ten čas se jako přetáčí dozadu, jo? Že se skutečně něco děje s časovým polem vašeho těla, když se takto vracíte dozadu do minulosti. Byly různé pokusy s časem, třeba se v Rusku měřilo to, zda se změní čas na nějakém chronometru přesném, který měl člověk připevněný na sebe, když padal z velké výšky, s tím, že ti lidé byli samozřejmě dole nějak zachyceni, že do nějakých sítí, do nějakou matraci dopadli, ale přesto prožívali jistý stres. A když padali z velké výšky, tak se ukázalo, že u všech těch lidí, u všech těch subjektů se čas zpomalil. Jo, že se čas zpomalil. Objektivně, naprosto objektivně, technicky, měřitelně se zpomalil. Což je vysvětlitelné jedině tak, že vědomí samo má velice silný a přímý vliv na čas. A víme, že ten čas souvisí s energetickými centry. A centrum v břiše úzce souvisí s časem. Protože když se aktivizujete střed břicha, tak jste schopni dostat se právě snadno do své minulosti. Můžeme to chápat tak, že někde uprostřed břicha je uložena naše paměť, naše hluboká paměť. To je jeden způsob chápání nebo jedna vrstva té pravdy. Ale to centrum v břiše dneska začínáme tušit a máme mnoho nepřímých a v podstatě už i přímých důkazů, že přímo souvisí s časem, jakoby vyrábělo čas, jo? Zvláštním způsobem, jako vyrábělo čas. Dle některých vědců čas je substance. Třeba nedávno byl zajímavý případ, moji kolegové, přátelé volali z Ruska. V roce 2004 došlo k teroristickému útoku v moskevském metru. Jo? Vybuchla tam bomba ve vlaku toho metra v nějakém vagonu a tehdy to roztrhalo hodně lidí, ale taky poměrně dost lidí tam beze stopy zmizelo v té chvíli. A my jsme se na to nalaďovali se na to týmy lidí, nezávisle na sobě, kteří pracují pro určité, řekněme, organizace napojené na stát, které mají na starosti monitoring těchto věcí, určitých anomálií. Ti lidé, kteří se tam dostali do toho silného stresu, jo, když si uvědomíte, že prostě vám někde pod zadkem vybuchne bomba, jo, tak se dostali do tak silného stresu ještě v uzavřeném prostoru pod zemí a ještě navíc v místě, kde se křížily nějaké siločáry, že si tak silně díky těm určitým faktorům, které se sečetly nebo násobily, aktivizovali střed břicha, který si posunuli, změnili si tam určité parametry. Ten střed břicha si můžete představit jako cibuli o mnoha vrstvách, o mnoha slupkách a na určité úrovni, určité té slupky si prostě tím silným stresem, tím silným impulzem myšlenkovým a emocionálním posunuli tu energetickou vrstvu. No a doslova se vypařili z toho místa. A jeden ten člověk se objevil v roce 1904 v Moskvě, někde v tom též místě, nebo poblíž. Hned ho teda zatkli samozřejmě, že měl zvláštní oblečení, divně se choval. Na té policejní stanici tehdy byl teda pořízen záznam. Do toho ještě nějaký tehdejší dobový spisovatel, který jezdil po těch policejních stanicích a hledal tam inspiraci, psal si do novin, tak taky pořídil ten záznam, takže se zapsalo jméno toho člověka, jeho vzhled, celý jeho příběh, kdy ten člověk vyprávěl, že byl v metru, což to slovo nikdo neznal v té době. A bylo zapsáno, že popisoval, že to metro, že tak nazýval nějaký divný podzemní vlak, popisoval tu Moskvu té budoucnosti. Ty záznamy existují, ty existují v současnosti. Pak se po něm teda zase zem slehla, pak se objevil znova teď někdy zase v Moskvě. Zřejmě si dokázal tím nábojem toho strachu skutečně tak silně excitovat ten střed toho břicha, že začal ho to házet v čase sem a tam do různých dob. Se může stát komukoli z vás konečně, když si silně aktivizujete střed břicha, jo? Je zajímavé, že ten čas souvisí s podvědomím, že to podvědomí to řídí, do jisté míry to řídí. Kdyby to neřídilo to podvědomí, tak ten člověk se ocitne pod zemí, udusí se, že ne, a to ocitl se nad zemí v tom roce 1904 a 2004. Jo, to podvědomí se chytá stébla, ale je dezorientované v tu chvíli. Funguje prostě roboticky a nahodí tam jakoby špatný čas. Není to tak zácný jev, jak by si lidé mysleli. Ta zmizení jsou častá, třeba jenom v Rusku ročně dochází k tisícům zmizení lidí, když dálkoví pátrači nebo specialisti zkoumají tu příčinu, že všechny ostatní vysvětlení odpadají, nějaký únos nebo vražda, nebo prostě, že by se ten člověk někde ztratil.
tak ve většině případů jde právě o to, že si excitují pánev nebo střed břicha takovým způsobem, většinou skrze silnou emoci a na nějakém takzvaném místě síly, že vypadnou z tohoto času, někdy i časoprostoru, ocitnou se v nějakém paralelním světě. Tím chci jenom říci, že čas je taková veličina zvláštní, která má jak objektivní, tak subjektivní vlastnosti a můžete ten čas si v podstatě v sobě modulovat.